Ano. Tam Výborně. že bych si, jak je Dobře, tam, takže já bych vás, dámy a vážené dámy a pánové, v tomto duchu ještě jednou rád přivítal v rámci našeho dnešního workshopu. Je to již sedmý workshop v rámci projektu COL a je to současně také druhý online workshop, který provádíme na základě pandemické situace. A dnešní akce je tedy druhou částí workshopu s názvem Celostní a strategické revitalizace a koná se v rámci projektu COL, jak jsem již říkal. To je Centrum pro obnovu společného kulturního dědictví. Tento projekt je podporován Fondem regionálního rozvoje z programu Interreg Rakousko-Česká republika. Tento workshop také slouží k tomu, že v rámci těch měkkých opatření vlastně řešíme obnovu, revitalizaci dvou budov kláštera Louky, tedy staré školy v klášteru Louky a sýpky v Recu. Tyto dva objekty jsou tedy této teoretické části řešeny a z těchto workshopů a z konferencí zejde jako rezultát, jako výstup projektu, jakýsi manuál, kde bude to řečené, projednané se nacházet. Minulé, respektive na minulém workshopu měl přednášku pan profesor Hanus o první části workshopu, věnoval se klášteru Louka, díval se na tento příklad, diskutovali jsme to a dnes pan doktor Schneider nám poskytne jeho přednášku a odprezentuje ji. A pokud jsem to správně porozuměl, tak půjde o více projektů, více příkladů, více kratších příkladů, které následně potom tedy můžeme projednat v rámci diskuze. Pane Schneider, já vám nyní předám slovo a těšíme se na vaši přednášku. Prosím. Takže já vám děkuji. Já mám také radost, že mohu přednášet a už nyní poprosil o otevření prezentace, ale nejprve ještě jednou bych se chtěl krátce představit. Pracuji na Donau Univerzitě Krems, oddělení stavební. A zhruba rok a půl zabývám se nejenom projektem COL, ale také dalšími tematikami, jemnou revitalizací, technikami a to, o čem budu dnes hovořit, je jedna z mých hlavních činností, kterým se věnuji v rámci mé profese a to i před samotnou činností. Tady na univerzitě jsem vlastně celý můj život dělal něco v této oblasti, takže jsem vlastně praktik, ale přesto se samozřejmě snažím to celé, co jsem se mohl v praxi naučit, pojmout také vlastně z pohledu metodiky a to bude vlastně také trochu obsahem mého úvodu, kde půjde o to podívat se na metody z praktického pohledu. Jsem velmi rád, že pan profesor Hanus předevčírem vlastně udělal ten první krok na základě konkrétního případu, to je vždy ten správný krok se do tématu pustit, když máte jeden konkrétní případ a to se vlastně přímo nabízelo a pak samozřejmě to byl i velmi dobrý přechod a návaznost právě na ty metodologické kroky, které právě jsme řešili i v klášteře Louka a to bude pro nás i ten vstup do té tematiky. Já nazdílím tedy. Takže já bych mezi tím tedy zahájil několika slovy, ke kterým nepotřebují tedy obrázky. Jde o strategické celostní revitalizace, tak jak jsme slyšeli tedy ve včerejší
předvčerejší přednášce, kde tedy hlavním stěžením bodem jsou ty věci kolem vlastně zapojení a samozřejmě vložení proveditelnosti, zohlednění životního prostředí, okolí a atd. A já mám pro vás nachystanou řadu zajímavých projektů, na kterých jsem pracoval. Tak ano, to už jsme v té prezentaci. Projekty, které bych vám rád ukázal, kde se mě můžete ptát, kde pak vy můžete řídit diskuzi, když se vám bude nějaký příklad velmi líbit, tak samozřejmě u něj můžeme zůstat déle. Takže pojďme společně se podívat na tyto následující kapitoly, které chci s vámi projít. Takže nejprve analýza okolí, potom vytvoření tady studie proveditelnosti, analýza trhu a potom plán organizace a realizace a k tomu několik detailů. To první, co nás zajímá, to jsou vlastně motivy pro revitalizaci. Já jsem se snažil to zde shrnout z těch nejrůznějších pohledů. To znamená, jde o to rozpoznat v praxi to, co je někdy obtížné, že ne všichni chtějí to samé, takže ta motivace může být opravdu odlišná. Ta jedna motivace může být ta ze strany majitele, ta potřeba vlastně sanace, to, že ta budova je prostě schátralá, nebo že nějaká celá oblast již nefunguje tak, jak má. A když se tam něco neudělá brzy, tak tam hrozí větší škody, schátrání té budovy a je potřeba konat. A druhý možný motivace může být ta, že jsou nějaké předpisy nebo změněné nároky, potřeby a je potřeba tedy to z hlediska top-down revitalizovat, opravit. Je to nařízení zhora, je to například nějaká veřejná budova, která musí zřídit bezbariérový přístup a podobně. Takže i takové přestavby vlastně mohou být motivovány právě tímto způsobem. A nebo se tam už nevyplatí provozovat prodejny malé a je potřeba ty prostory využít jinak. Dalším motivem může být například změna nějaká v okolí, v sousedství, na které musí ta budova reagovat, protože jinak to bude jakési cizí těleso v tom sousedství. Například, když se tam přistěhují bohatí lidé a já tam mám nějakou prodejnu second hand nebo nějakou zástavárnu, tak asi to budu muset změnit, tuto provozovnu, když tam bude nějaká bohatší vrstva bydlet. Takže a podobně. Mohu například mít jako cíl i optimalizaci výnosu nebo zachování kulturního přírodního dědictví. To je samozřejmě jeden z nejkrásnějších cílů. A nebo cíl, s kterým se dá nejlépe pracovat, protože pak určitě z té budovy můžete udělat to nejlepší, co lze, což ale bohužel není vždy ten výchozí motiv. A často je to vlastně směsice potřeba jakési demonstrace, poukázání na status, na zachování hodnoty budovy, města a podobně. To jsou tedy ty možné motivy, které jsem chtěl úvodem zmínit. Pojem revitalizace nalezneme samozřejmě v architektuře, v rozvoji města, ale také v regionálním rozvoji biologii a etnologii, ale já se budu věnovat pouze těm prvním dvou pojmům. Když se nyní podíváme na ty zájmy, tak bych se to chtěl projít ještě podle různých profesí, protože když pracujete s těmito lidmi a máte revitalizační projekt, tak jsou tam samozřejmě různé profese. Někteří se na takový projekt výloženě těší, někdo naopak by raději postavil úplně novou budovu a tedy. Takže je určitě potřeba a je to dobré se podívat na ty různé zapojené subjekty. Samozřejmě tam máme stavební průmysl jako takový například prodej stavebniny a podobně. Samozřejmě ti mají radost, když se renovuje a revitalizuje, tam se prodá hodně produktu, ale ku podivu jim je milejší, když se staví nová budova. A tam jsou při sanaci budov totiž, jsou často ty zakázky nějakým způsobem rozdělené na určité podniky, ale u nových výstaveb je nějaký generální dodavatel a ten většinou je třeba partnerem nějakých stavební nebo nějakého dodavatele stavebních materiálů a pak je to samozřejmě zajímavější zakázka.
U těch vlastně architektů, těch, co plánují, tak to jsou ti třeba, co plánují právě sanace, revitalizace. To je samozřejmě dobrý partner pro sanace, protože to je přesně jeho metier, to je přesně to, co rád dělá a je možné počítat s jeho podporou. Zatímco všeobecní architekti, stavební inženýři, územní plánovači, ti by raději, ještě raději naplánovali novou, zcela novou budovu než starou. A to z několika důvodů. Za prvé, nelze získat nějaké ocenění nebo nějakou, vyhrát nějakou soutěž, když děláte sanaci. Pořád ještě vlastně v profesi architektu platí to, že ten architekt či architektka, kteří se zabývají hodně revitalizací, sanacemi, tak ti nejsou vnímáni o něco méně geniální jako ostatní architekti. No, on neumí dělat novostavby, musí, ale tenhle náhled, tenhle postřeh nebo postoj musí teprve být vlastně, musí teprve zmizet. Ještě pořád bohužel existuje. Samozřejmě, že jsou často to rychle vydělané peníze, když se staré projekty kopírují v novostavbě, na rozdíl od sanací, kde prostě je každý projekt úplně jiný a je to daleko náročnější. Investor jako další hráč má samozřejmě zájem, aby byly náklady na investici co nejnižší. Ty průběžné náklady, ty ho nevadí tolik, ty, co budou potom na provoz, ale ty na výstavbu samozřejmě by měly být co nejnižší. Investor může samozřejmě může být také důležitým hráčem pro revitalizace. Jenom pro mezinárodní investory je to těžké, protože oni mají nějakou standardní politiku a mají tam určité benchmarky a tam vlastně jsou ceny kolikrát v eurech, na metr čtvereční nebo v dolarech, jsou tam různé statistiky a v každém případě je to těžké pak vlastně přímo na místě najít ten správný personál a často nemají ani tu ochotu se zabývat starými budovami, ti mezinárodní investoři a často to vede k tomu, že preferují spíše novou stavby, i když mají třeba o něco menší výnosnost nebo ekonomičnost. Relativně málo kdy se stane to, že velcí mezinárodní investoři se specializují na revitalizace. Ale přestože se tam dají vydělat opravdu dobré peníze, je to tak, že developer, když se jednou vlastně odváží do terénu starých staveb, tak by to mohl potvrdit, že to je dobrý terén, že to je dobrá půda a může být také velice lukrativní. Samozřejmě památkový úřad je také přirozeným partnerem při rekonstrukcích, revitalizacích, ale často tak není vnímán. Alespoň mám takové zkušenosti. Neboť provozovatel vlastně revitalizace by měl trénovat to vnímání, že vlastně oba dva chtějí to též. Neboť jen když ta budova bude dlouhou dobu sloužit a zachová si to výjimečné, co na ní je, ten výjimečný status, tak pak se z toho udělá teprve to nejlepší. A to vlastně chtějí oba, to chce i památkový úřad. Pak občané, ne vždy, ale občas jsou také pro revitalizaci. Člověk by řekl, že vždy, ale ne, není to tak. Někdy jsou ty hlasy, že ano, no, ale to bude muset všechno zaplatit, to bude náročné. To je taková ta rozšířená estetika, že se preferuje to nové před tím starým. Samozřejmě to také platí. Pak se ale dobrou práci s veřejností na tom dá pracovat. Dalším bodem jsou sociálně slabší vrstvy, ti vlastně spíše v rámci sanací vidí své zájmy, protože samozřejmě tam se objevují budovy, které jsou relativně cenově dostupné a i nájmy jsou cenově dostupné, což u novostaveb je samozřejmě těžší. Ale díky podporám a dotacím je tento poměr někdy trošičku zkreslený. Nevím, jak v České republice, ale v Rakousku ano. Pak samotný stát jako další aktér, samozřejmě ten chce lepší zaměstnanost, ten chce lepší životní prostředí, chce vybírat daně,
Takže je pro sanaci, pro revitalizaci, no a pak samozřejmě města, cestovní ruch, a tedy to chtějí také. Oblast žije, pokud není prázdná, pokud se každý týden používá, pokud výnosy z nájmu jsou dostatečné pro údržbu, pro financování údržbu a zachování stavu. Pokud se v této oblasti můžeme pohybovat pěšky a dosáhnout to nejdůležitější, když je určitá biodiverzita, to bychom neměli podceňovat především u měst. Čím více se z hospodářských ploch dělají stepy, tak tím více se dá města potom vyprázdňují. Je důležité, aby s jasnými indikátory je promíšení sociální generace pro česká diskuze. Tam se říká, že co s tím myslím pod promícháním, v České republice to znamená promíchat Romy mezi české obyvatelstvo, u nás to znamená migranty nevyčleňovat, ale začlenit je i do společnosti. To znamená vytvořit lepší podmínky pro to, aby všichni byli začleněni v jednom městě, než vytvářet ghetta. Politikám s tím má tady hodně práce, jednak musí udržovat atraktivní místa určená k bydlení a snažit se, aby byly tedy atraktivní, udržovat je v určité atraktivnosti, aby byly zajímavé i pro investory. Musí se snažit, aby lidé, kteří žijí v těch místech a městech, aby měli také možnost výdělku, protože pokud by museli daleko dojíždět, tak mají potom špatné podmínky pro své živobytí. To sociální promíchání, o tom jsme mluvili, veřejné zelené plochy, to musí organizovat města také a potom také spokojenost k pobytu je potřeba neustále kontrolovat a vylepšovat tuto spokojenost. Trh nereguluje všechno, to už to zdůrazňují především a jedná se především o to, že auto vytlačuje jinou mobilitu a potom vytváří se i byty na investici, především v období nízkých úroků a potom investice takhle určená na investici nabývají na hodnotě, rostou ceny, to znamená a roste tam hodnota těchto bytů na základě zvýšení hodnoty ceny a je potom problém, je třeba vůbec promítnout a je to problém tedy nejenom ve Vídni a v Praze, že byty se zdražují. To přeskočíme, tento slide, a potom máme tady nemovitosti a tady bych chtěl rozlišit mezi nemovitostí a mezi oblastí. Chtěl bych hovořit o prvním tématu jako analýze objektu. Máme zde tady tyto tři předpoklady, které jsou důležité pro to, abychom vůbec mohli zeptat na to, ano, máme teď objekt vůbec nějaký fixní, anebo není ještě fixní tento objekt. Máme tady tyto tři body, které jsou důležité pro rozvoj projektu. Je potřeba mít nápad, lokalitu a peníze, ale většinou má člověk jenom dvě z těchto třech předpokladů. Jedna chybí, vždycky chybí ta jedna ingredience a to je potom úkol projektu, aby se tímto zabývali. Buď je myšlenka nebo a lokalita není kapitál, anebo je kapitál, je nápad, ale chybí k tomu příslušná lokalita a tak dále. Toto jsou hlavní úkoly. Jakmile budu mít objekt k dispozici, nebo mám nějaký objekt v dosahu, tak musím analyzovat, musím provést analýzu, jakmile jsem si vyhlídl objekt. My jsme slyšeli minule pana Christiane Hanuse, že tato analýza objektu může být velmi náročná, především pokud se jedná o historické stavby. Chtěl bych ještě konstatovat, že u některých objektů potřebujeme také historickou dokumentaci, to znamená, musí se tím zabývat potom historii, případně musíme udělat přitom je potřeba zjistit třeba i historické souvislosti budovy, různé příběhy, které se vážou k té budově a to je potřeba zjistit pro lidi a zhrnout pro lidi,
potom důležité je také vytvořit takový fotografický model, model budovy ve formě 3D modelu. Dokumentovat skutečný stav modelu, protože abychom na základě tohoto mohli později porovnat změny s původním stavem. Právní stav, to je velmi důležité, tento evidovat, je potřeba zjistit, jestli jsou tady jisté hranice, je potřeba zjistit vlastnické poměry, je potřeba zjistit, co říká také regulační plán a územní plán, jestli jsou na pozemku váznou věcná břemena, hypotéky, na zástavní další práva, jestli jsou zde také smluvní vztahy, to znamená, jaké smluvní vztahy stojí, to znamená například se třeba pozemek nemůže pronajmout, nemůže se používat pro určité účely, čili to, že jak je to s nájemními smlouvami, všechny tyto právní poměry je potřeba prošetřit. Všechno toto je potřeba téměř vždycky doplnit analýzou životního prostředí. Je jenom málo objektů, které nemají žádné, jsou tak velké, že nemají žádné okolí, ať už je to sídliště, nebo jsou to objekty, které stojí zcela osamoceně, ale většinou jsou to i objekty, které jsou zapojené do jiných objektů ve městě a je potřeba se tedy podívat na to okolí prostředku, na okolí objektů, na infrastrukturu patřičnou, jestli je zde dostatek proudu elektřiny, jestli jsou zde inženýrské sítě, všechny dostačující, třeba dostačující sítě, jak je to s vytápěním, jak je to s pěšími cestami. Je potřeba se podívat i na různé předpisy, které sem patří, co například třeba v určitém areálu v Rakousku je to tak, že nesmí být v určitých zónách, nesmí být žádný větší supermarket a podobně, čili potřeba se podívat na územní plán a podívat se, co všechno je možné. To znamená, analýza okolního prostředí je velmi důležitá. Můžeme si pak ušetřit i určité složky budovy, když třeba můžeme používat na určité účely sousední budovy, tak je dobré se podívat i na kapacity sousedních budov. Může třeba soused naopak využívat moje kapacity a je možné tímto ušetřit si peníze, pokud toto všechno si zjistíme předem. Analýza životního prostředí nebo okolního prostředí je velmi nutná a často v počáteční fáze ještě třeba nevím, co chci s tím objektem si počít, proto je potřeba udělat rozsáhlou analýzu, z které potom vyplynou i různé potenciály použití a je možné, že potom třeba z toho sejde úplně jiný nápad než na začátku, kdy musím brát v úvahu různé faktory, které se týkají tohoto objektu a jeho okolí. U historických budov velmi často musím také se podívat na bytovou situaci, podívat se na poptávky v určité oblasti, jaký je tam segment trhu, jaký je stav nabídky, poptávky. Je dobré, když je poptávka, když lidé hledají byty, tak potom je to velmi dobré znamení pro tuto oblast. Podívám se také na velikost bytů, které se nabízejí v blízkosti, na standard, abych věděl, budu vědět, že na jedné straně, co je obvyklé pro tuto oblast a co třeba dobře funguje pro tuto oblast na druhé straně, ale také, abych neskopíroval všechno, co dělají ostatní, ale abych se něčím odlišil a abych třeba zcela vědomě udělal něco jiného, ale také cestovní ruch, kultura a služby patří také do jsou také důležité, které potřebuje, které třeba nechci dělat bezpodmínečně v historických budovách. To je všechno, co bych řekl k analýze okolního prostředí. Pokud máte otázky, tak mě určitě hned přerušte. Teď jsem se objekt prohlédl, podíval jsem se na okolí a teď může nastoupit taková ta fáze fantazie. U některých objektů je to dobré, když je tak nějak natáhneme do délky, je rozšíříme, když se podíváme, když se spojíme ještě třeba s ostatními institucemi v okolí, se sousedy a podobně, se všemi, kteří by třeba měli o to zájem. A
některých případech to nebude možné a musím přemýšlet sám a musím tam pracovat sám na myšlenkách. A zejde tedy pár dobrých nápadů a těchto pár dobrých nápadů je můžeme zapojit do studie proveditelnosti. Pokud máme za sebou tedy plodnou fázi fantazie a vzejde z toho 10-20 nápadů pro použití jedné budovy, tak to znamená, že je ještě příliš brzo pro to, abychom udělali studii proveditelnosti, protože když je tolik různých variant, tak většinou to nemůžeme dovolit, nebo to, že si všechno promyslet v krátkém době, když děláme to jenom povrchně, tak je potom lepší udělat jednu a rychle. Je dobré si ty myšlenky protřídit, zvážit, že třeba některý nápad je geniální, ale je to z nás zase třeba velké riziko, nebo má to velkou nevýhodu nějakou, je to třeba nepopulární ta myšlenka, těžce financovatelná, nebo možná, nebo není, je po také potřeba, že zda je v souladu s územním plánem nebo s památkovou ochranou tento nápad. Potom tím pádem si protřídíme tyto myšlenky, můžeme to udělat také ve skupině. Ze studii proveditelnosti bychom měli začít až teprve, když máme třeba 2, 3, 4 varianty, které můžeme porovnat potom vzájemně. Subvarianty také jsou některé, když si řekneme ano, může to být třeba hostinec nebo kavárna, nevím, ještě, takže více variant, ale také je potřeba, aby i těch subvariant nebylo až příliš moc, je potřeba to držet v určitých hranicích. Pokud máme hodně nápadů, tak je potřeba se také podívat, jak je objekt velký, jak je projekt velký. Může se třeba realizovat v několika stupních a potom ještě je potřeba udělat potom takovou i předběžnou studii proveditelnosti. Ano, řekl bych to česky, předběžný průzkum proveditelnosti. A myslím si, že něco takového je možné realizovat rychle a flexibilně, abychom zase to provedli selektivně, vytřídili. Potřebujeme na to třeba 100 hodin, stojí nás 100 000 euro. 100 000 euro, no 250 000 korun. A potom budeme mít základ tedy pro studii proveditelnosti. Většinou na to potřebujeme několik měsíců a u velkých projektů to stojí až 100 000 euro. V dotovaných projektech často i více, protože tam člověk nemusí tolik šetřit. A pokud se to dělá, mělo by to dělat autorům, kolektiv, ne jedna osoba, protože málo kdy to zvládne jenom jeden člověk sám. Je to z technického, právnického a ekologického hlediska potřeba všechno analyzovat, abychom získali takový dojem, jak působí tento nápad ze sociálního hlediska, z ekologického hlediska. Je potřeba spolupracovat a třeba si pak zajistit i expertní posudky a vyjádření ostatních lidí. Všechny tyto scénáře, já říkám třeba 3 scénáře, porovnáváme, tak neznamená, že jedno je druhé, je jenom obchody, třetí jenom kanceláře, to nechci. A že bychom to na závěr potom promíchali, to bych nedoporučoval. Já to, že bychom měli vytvořit jeden scénář pro velký objekt, že bychom kombinovali tak například, že bychom přízemí obchody, prvním nadzemním prvním patře služby, potom dalším patře bydlení, to je jeden scénář. Potom máme, potom získáme tak jasný úkol, který můžeme ohodnotit. Scénář by měl být tak jasný, že je možné ho ohodnotit a nemusíme ho roztříštit a potom neustále oceňovat a přeceňovat. To je potom nekonečné a nefinancovatelné. Může to být také mix, ale musí být jasně definovaný. A technicky, ekonomicky i správního hlediska to znamená, když jedno vyjde špatně, tak varianta umřela. Jsou to KO kritéria. Pokud většinou začínáme s technickým posouzením. Pokud to nejde z technického hlediska, pak to nejde vůbec. Nemůžeme ani, když použijeme triku a šikovností, tak nemůžeme ekologických kritérií opravit, když to nefunguje technicky.
Potom se dělá právní analýze. To znamená, jestli je možné tady toto udělat z hlediska územního, z hlediska životního prostředí, památkové ochrany a tak dále. Tady také by mělo, tady by, to by mělo být na druhé složky, na třetím místě. Přitom při počítání zase vzejdou třeba určité věci z toho, které techniku a které zase z toho ekonomického hlediska přejdou do technického hlediska nebo ovlivní. Čili přece jenom nejde to dělat úplně jedno po druhém, ale časově to často probíhá nebo splývá dohromady. Ekonomická, pak zase technická. Proto potřebujeme mít časovou rezervu, protože jinak také zadavatel často přijde s dobrou myšlenkou nebo vzejde zvenku dobrá myšlenka a není zhoršo, když přijde dobrý nápad a řekne se, je už pozdě, my už děláme studii proveditelnosti, ten dobrý nápad si může sebou pryč, ten už nepotřebujeme. A potom máme tu druhou nejlepší realizaci, proto je opravdu lepší práci třeba přerušit, možná něco už vyhodit, co jsme udělali, to dobré na to je vždycky, že máme náskok a tuto dobrou myšlenku přece jenom vložit do studie proveditelnosti, i když samozřejmě jsou s tím zase spojené náklady. A teď se dostaneme k ano nebo k ne. Pokud něco tedy obstálo technicky, právně i ekonomicky to tak nějak vychází, tak potom je studie proveditelnosti pozitivní. A investor potom má možnost se rozhodnout, učinit rozhodnutí. Další slide, prosím. Potom se dělá analýza trhu, která se více zabývá detaily. Vypadá to něco jako business plán nebo jako provozní koncept, když třeba záleží na samozřejmě na cíli, kterou by dostáno, když dělá muzeum, tak tam zrovna ten business plán moc nesedí. Ale muzeum by mělo být vždycky konceptováno tak, že i když investici samotnou nemůže dovolit, tak mělo by být schopné si financovat vlastní provoz. Je potřeba by koncept, aby tam probíhaly kulturní akce, aby se mohlo financovat. Důležité potom je, aby studie proveditelnosti, ano, nešla ještě úplně do detailu, kde zatímco analýza trhu, zde už provádí se úplně běžná analýza. Člověk by vůbec nechtěl věřit, jak se určité technologie, jaký mají vliv na používání pozemku. Může to být autonomní řízení parkování aut, týká se to i techniky senzorů, čidel, technická optimalita starých staveb, jak je možno toto provést cenově výhodně, protože určitě člověk věří tomu, že to může být velmi drahé. Je potřeba všechny tyto věci popřemýšlet si i z hlediska toho, jak se bude trh vyvíjet dále. To je velmi důležité. Je potřeba se podívat, jak bude vypadat trh po 5 letech, jak bude vypadat po 25 letech. To je moje doporučení, dívat se na to, jak trh bude vypadat za 5 až 25 let. A my jsme diskutovali předtím o nasycených trzích. Trh je třeba už někde hodně nasycený, nejsou už ani žádné dotace, ale ještě než přejdu na dotace, chtěl bych říct, že to je pak špatné, protože je potřeba mít takový trh, který teprve jsou na začátku toho nasycení, nejsou už úplně nasycené, to jsou různé tematické parky, jsou to různé koupaliště, jsou to různé haly, turismus, cestovní ruch je plný trhu, které jsou již přesycené, jsou to i nákupní centra, je to i v oblasti kancelářské výstavby, je to už v určité míře i u muzeí a je potřeba tady na to dávat pozor, abychom dělali něco, co i za 5 let bude dobrou myšlenkou.
Když se podíváme na trh z regionálního, z mezinárodního hlediska, to je také dobrá otázka, protože to závisí na otázce použití, na kterou se podívám. Pokud přemýšlím o tom, jestli chci otevřít restauraci, tak je dobré se podívat i na lokální restaurace, jak jsou dobré, jak jsou drahé, jak jsou vytížené, jaký mají přístup a tak dále. A pak to stačí, určitě nic nepokazím a to samozřejmě se dá použít i na větší region sportovního pozemku, například lezecká stěna. Mám tady třeba 180 let starou cihlovou stěnu, tak mohu to využít pro lezeckou stěnu, pro indoor regionální stěnu. Je potřeba stále podívat i regionálně, porozhlédnout a podívat se i typicky na třeba program, kde je kino nebo koncertní sál. Pokud mám třeba speciální myšlenku, podívám se na to z mezinárodního hlediska. Například jsou určité zámky, které se zachovaly jako filmová kulisa a které mají dobré kontakty k filmovým společnostem a dělají s tím dobré výnosy. Z toho může být financován i běžný provoz takového zámku. A to bych řekl, že na to je potřeba se podívat v rámci dobré regionální analýzy nebo výzkumné centrum. Taky musím se na to podívat z mezinárodního hlediska. A jako výsledek musím umístit svůj plán do konkurenčního prostředí. Jetzt möchte ich zu Siedlungen gehen, statt zu Objekten, auch die kann man ja revitalisieren. Bych rád vědoval sídlištím, ne objektům, protože tam také často dochází k revitalizacím, tak je to otázka památkových úřadů a ochrany památek. Tady jsou určité typologie čtvrtí, které často se dostávají do takové situace. To mohou být čtvrtí, které prostě už zažily lepší časy, když všechny domy prostě současně zestárnou, když se současně stavěly a mají podobný životní cyklus, který prošli. To jsme zažili například v mnoha městech, které zapadají do doby tzv. Gründerzeit, zakladatelské doby, nebo například v Budapešti, kde celé čtvrti současně vlastně tehdy byly zřízeny, a nebo to byly ty typické panelové domy. A pak máme revitalizace neplánovaných sídlišť v Rakousku a v České republice. To je spíše zřídka, ale objevují se takové vesnice, taková sídliště třeba po první světové válce, které ještě do dneška existují a je tam ještě pořád možnost nějakého upgradeu, je tam nějaký problém s image. Když tam třeba byl bývalý uprchlický tábor nebo podobné situace. Pak je to překonání určité sociální segregace. To je častý důvod, proč se dělají sanice čtvrtí. Tam dříve udělala politika něco špatně a je potřeba to napravit. Tam byly celé městské čtvrti. Jako například v Bulharsku, to bylo ve velkém stylu, stoletná já podobně, kde celé čtvrti byly opravdu vybydlené sociální segregací, kde prostě bez plánování se tam provozovala bytová politika a pak to bylo velmi náročné tam do toho vnést nový život. No a v případech se to podařilo, ale je to velmi těžká cesta, těžká úloha a je potřeba dávat pozor také na to, abyste nerenovovali to sídliště a zmizeli vám ti lidé, takže musíte zůstat dostupné, musíte tam zachovat to obyvatelstvo, ale přesto poskytnout kvalitu. Migrace například po výstavbě nějakých frekventovaných silnic nebo velkých průmyslových podniků nebo těžebních podniků nebo po nějakých katastrofách či válkách, anebo například čtvrtě, takzvané
červené, rudé čtvrtě, kde byla prostituce, bývalé takové čtvrtě, které se nacházely kolikrát v dobré poloze a kde investoři by rádi samozřejmě z toho udělali něco lepšího, ale nikdo si netroufne udělat ten první krok, protože prostě to území, ta oblast má špatné jméno. Tam často se pak dají udělat sanace opravdu jenom velkých celků, celých čtvrtí. A pak gentrification. S tím se setkáváme tehdy, když celá oblast nějakým způsobem zaspala dobu, zaspala vlastně přilákání nových uživatelů, hodnotnější využití a najednou si uvědomí to, že vlastně ta poloha je v mezičase velmi dobrá a hodnotná a to se dá třeba zjistit nebo docílit tím, že tam vznikne nové napojení třeba metrem nebo jinou dopravní infrastrukturou, najednou tam lepší dopravní dosažitelnost a najednou jsou všichni překvapení, že se tam stěhují movitější lidé, že tam najednou mohou být byty podstatně dražší. Další slide, prosím. Ten průběh je zase ten, že se udělá územní analýza. Nejprve tam musí být opravdu pojatá široce, stavebně technická, sociokulturní, funkcionálně organizační, videodokumentace, případně k tomu udělat třeba nějakou komentovanou výstavu, kde by se lidé mohli zapojit, spolupracovat se sociálními médii, kde mohou lidé se vyjadřovat, získat si určitý feedback o funkčnosti tohoto území. Už v té první fázi se ukáže a je oznámeno, že se ta oblast bude revitalizovat. U objektových revitalizací tam samozřejmě se s tím možná hned nechystáte na veřejnost. V pořádku, to se může někdy jevit jako smysluplné, ale u revitalizace oblastí území tam to nejde. Je to politická úloha, tam to nelze prostě izolovat od zapojení veřejnosti, tam nedocílíte pak žádných výsledků. Často se kvůli tomu už na začátku vlastně musí řešit určité konflikty. Dělá se mediace konfliktů, je potřeba najít ten správný personál na to. Pak je potřeba pracovat v různých tématech, ve skupinách, je potřeba tam docílit určité dynamiky a to je pěkné, když například ten známý guerrilla gardening, kde lidé najednou se začínají starat o zelené plochy, které jim vlastně ani nepatří, tak přichází takový ten pocit vlastně, že člověk patří k té oblasti, k tomu sídlišti, nebo jako jsme to měli ty koncerty na balkonech v rámci pandemie korony, tak vzniká opravdu taková ta vazba vlastně k té obývané oblasti. A tím město samozřejmě žije a není to jenom levnější pro to město, ale je to prostě to, že se tam ti občané opravdu k tomu sídliště, k tomu městu hlásí. A takové slavnosti jsou samozřejmě velmi vítané. A to je dobrý přechod i k tomu, aby byla docílená transmise, aby byla zapojena politika, a aby toho lidé vnímali jako své vlastní projekty. Přitom je potřeba také apelovat na lidskou fantazii. Ne každý má takovou. Málo lidí si umí budovu po sanaci představit, jak když to ještě neproběhlo, ta sanace. To si umí představit jenom málo lidí. A proto je důležité udělat například pilotní projekt. Projekt, který je asi ideálně ve veřejném majetku, protože to u soukromých tak snadno nejde. A udělat sanaci tak, jak si to prostě člověk přeje, aby ta čtvrť vypadala a naplnit to tím požadovaným životem. A tím signalizovat, že tato čtvrť je vlastně teď na prahu nového rozvoje. A to je také ta fáze pro vlastně vyhlášení například soutěží pro realizaci různých námětů. Tam se nezapojují už tolik laikové, ale spíše architekti, plánovači na základě soutěží vyhlášených architektonických soutěží se pak zadá plánování. Někdy ten časový horizont je překvapivý, ale on musí trvat 5 až 10 let. To
většinou nejde za 2 až za 3 roky. To může fungovat někdy u objektové revitalizace, ale u té plošné, u té územní to nejde. Tam je potřeba opravdu delší časový úsek. Další slide, prosím. Tak a nyní přichází tedy náměty a myšlenky z mé praxe. Já jsem to chtěl vždy, já to chci vždy krátce zmínit a vy mě prosím přerušíte nebo mi jednoduše později řeknete, zda k tomu či onomu příkladu chcete vědět více, možná protože zrovna na podobném tématu pracujete nebo se vám to zdá správně bláznivé, zajímavé a tak dále. Moje projekty nejprve tedy možná z Polska, jeden tovární areál, obrovská fabrika, kde je to evropská centrála, tam měla být postavena a současně, kromě té centrály, tam měla být bydlení, školky a volnočasové spolky a tak dále. To všechno chtěl udělat v jedné čtvrti. Chtěli tam mít vlastně security službu, chtěli celý ten areál jakoby uzavřít a udělat si tam takovou malou Ameriku uzavřenou, tak aby tam pro mezinárodní firmu, podnik, která třeba dříve takto pracovala v Holandsku nebo Kalifornii, měla tam svá sídla, a tak to chtěli udělat v Polsku, prostě pro ně. Oni možná neměli zájem o samotné Polsko, chtěli tam najít prostředí, na které jsou zvyklí. A to byl takový prostě námět, taková myšlenka, ale nakonec se to nerealizovalo, protože ten areál byl předtím vlastně rozčleněn díky vlastně správci konkurzní masy. Takže já vám musím ještě vysvětlit to, že si tam prostě vybrali mnozí ty nejlepší kousky, ty nejlepší filety v uvozovkách a ten zbytek se potom vlastně těžko využívá. A to je někdy chyba, kterou nesmí udělat například ani řezník, když si vybírá to nejlepší z masa. Je potřeba opravdu dát si pozor, co z toho materiálu, který máte k dispozici, uděláte, musíte mít plán, jak prostě celý ten materiál například toho hovězí, které máte k dispozici, zpracujete. A podobně je to v branži nemovitostí a tam často je to tak, že správce konkurzní podstaty je netrpělivý a prostě někdy se tam někdo vyzobne ty nejlepší kousky a to, co zbyde, tak už potom nikdo nechce. Pak starý opuštěný klášter, který měl být renovován, měla být vytvořena kopie toho kláštera, jedna ku jedné. Jeden je v severním, jeden v jižním Polsku. Ten v severním Polsku už neměl žádné využití a tak byla ta myšlenka, ten nápad vlastně udělat termální lázně, protože tam je k dispozici termální pramen. Potom český projekt v Rožberku na Vltavě. Pokud to někdo znáte, kde lidé rádi jezdí na lodích a tam byl tedy, tak byla tam klášterní škola cisterciánů a kde je ta škola byla vlastně přímo u Vltavy a chtěli tam udělat tedy hospodu nebo restauraci, tak aby se mohla servírovat pivo přímo vlastně u řeky, aby když tam bude někdo plout okolo, tak si lidé mohli hned koupit to pivo. To dobře fungovalo, dokonce se mohli pronajímat pak i ty vlastně ubytovací kapacity, které tam byly v patře. A pak další vlastně třeba úložníky tepla ve starých původních třeba solných dolech nebo uhelných dolech, nebo domov pro univerzitní profesory, nebo kde byl domov pečovatelský dům, kde vlastně lidé, kteří absolvovali vzdělání v oboru pečovatelů, tak tam mohli vlastně provádět svou praxi. A tento projekt toho seniorského domu se nerealizoval, protože se ukázalo, že to není dobrý nápad. Já jsem tehdy také odrazoval od tohoto nápadu, ale vždycky má poslední slovo majitel.
a aby člověk se stal majitelem, na to nemusí dělat žádné zkoušky, nemusíte mít na to žádnou kvalifikaci. Potom tedy kasárna, to bylo v rámci privatizace v příhraniční oblasti, tam byl ten nápad pro těžce postižené děti, které nemohou hovořit, nemohou mluvit, tam udělat vlastně denní stacionář. A v tomto příhraničním regionu vlastně o tyto děti se starat, pečovat o ně. V neposlední řadě i proto, že tehdy tam samozřejmě ještě byla otázka výhodného personálu, protože tak se mohlo docílit lepší péče, protože prostě v České republice prostě je ten personál levnější, ale také proto, aby se vlastně promíchala ta kultura, protože tam se chtělo prostě získat to nejlepší z obou zemí. Potom pevnost v západních Čechách, která vlastně měla být tam zprovozněna prodejna pro regionální produkty, nebo kostel, který měl zůstat také nadále kostelem, ale měl být vlastně místem, kde se budou konat svatby a slavnosti. A pak ještě domek hrobníkův domek na hřbitově v Uhříně vsi měl být renovován a měl se stát jakýmsi vlastně strašidelným penzionem, ubytováním, takovým lákadlem, kde by lidé vlastně mohli navštívit, tedy měli mít takové strašidelné instalace noční a mohli tam přespat právě v tom hrobníkově domku přímo na hřbitově. To byla myšlenka, ale z pětních důvodů se to potom neudělalo, potom se tento nápad zavrhnul. Další, prosím, to je ta pevnost Lnáře, tvrz Lnáře. Je tam velká frekvence lidí, lidé, kteří tam mají své chaty, jezdí tam z města, takže ideální potenciál pro zákazníky těchto regionálních produktů. Lidé si tam mohou tedy nakupovat přímo to, co se vypěstuje v regionu. Textilní továrna Geier, to bylo v Polsku právě, to byla největší továrna v evropském měřítku a patřila tedy Philips. V Rakousku bylo pár také námětů, například ze 100 nádražních restaurací udělat takovou sociální iniciativu pro ženy, které jsou samoživitelky, které by společně provozovaly tyto nádražní restaurace. Například každá žena jeden den v týdnu nebo dva dny v týdnu. Ten projekt byl příliš velký, nakonec se nepodařil, ale možná někdy přijde ještě ten správný okamžik pro tento nápad. Někdy tyto velké dimenze potřebují prostě více času. V obci Brandt-Nagelberg ve Waldviertlu zakladatelské iniciativy nezaměstnaných, založení dvou budov, restaurace, hospoda, která měla se stát vlastně kulturním centrem, myšlenky udělat z toho například nebo pak tam byla myšlenka starý zámek předělat na stanici pro zušlechťování dřevy například a pěstování ovoce a například výrobu moštů. Myšlenka, která se určitě dá dobře realizovat, nebo zámek Rapotenstein, zámek vlastně plný hudby, plný zvonů. Rodina Sutner, historicky spojená s udělováním Nobelové ceny, tak tam je zámek v Dolním Rakousku Oberhöflein, kde jsem si říkal, že by se mohlo udělat vlastně takové centrum pro děti, takové Nobelovo centrum, kde by mohly děti získávat takovou Nobelovou cenu, ať už v oblasti třeba fyziky, matematiky a tak dále. A bylo by to takové místo pro vysoce nadané děti. Alpinské olympijské centrum
které by se udělalo v Rauris, pak muzeum, které by mohlo poskytnout prostor pro staré zemědělské techniky, technická zařízení, kosy a tak dále. A to všechno by se mohlo vlastně potom, by se mohly realizovat různé soutěže v těchto aktivitách, v tom olympijském duchu. Potom starý dům pro chudé, který by se mohl předělat vlastně ve Vejtře na muzeum chudoby. A nebo myšlenka udělat ze opuštěných domků kempingové domky. To bylo pár příkladů z Rakouska. Viděli jste na tom, že to je opravdu široké spektrum, které se tady objevuje. Někdy to zní opravdu zvláštně, ale někdy se opravdu to podaří realizovat. Prosím další. Tady vidíme tento hostinec Svoboda, který známe z literatury, kdy známý autor, jak už jsem zmínil, byl ve městě České Velenice na rakouských hranicích. Můžeme se podívat dopředu. První dům byl již Rakousko, to byl hostinec a ten hostinec se jmenoval Svoboda. A svoboda znamená Freiheit, svoboda. A pro Česko samozřejmě se to velmi takto vžilo, nejenom tento velmi se hodilo potom tady udělat nejenom tady tuto celnici, zakrytí střecha celnice, ale hodilo se i velmi tento hostinec udělat jako kulturní dům, kde se archivuje, kde to žije a kde se archivuje kultura, která je společná pro oba národy a které je všechno shrnuto pod jednou střechou. Další folie, toto je centrum v Altnaglbergu. Nevládá se všechno najednou, ale je dobré, že se provádí rekonstrukce. Je důležité provést obecnou rekonstrukci a potom, když se to zaměří potom už k určitému účelu a chce se to změnit, není to tolik práce. A tady byl historický statek, byl tady dům fabrikantů, dům továrníků a potom se z toho udělala malá dílna pro výrobu skla, potom z toho vznikl ještě dům pro děti, potom hostinec, potom z toho vzniklo také na základě občanské iniciativy Centrum pro Feng Shui, kteří to pronajímali, tuto budovu, a trvalo to nejen nějakou dobu, dopůsobilo jako centrum, pak to bylo zase provozováno jako hostinec. Ten objekt utrpěl určité škody, nefungoval již dvůr, kde se vyrábělo sklo. A potom přišel, se objevil investor z obce, který koupil tento objekt a dělal z toho zvukové studio pro tanec a různé skupiny, kteří sem přijížděli z poloviny světla, nadělali tady nahrávky a když kvalita sedí a když má člověk, který dobrou kvalitu může nabídnout, dobrý program, kreativní studio, tak může tady dělat i takovouto hudbu. Takovéto cesty doprovázejí často jednu myšlenku, než se potom dobereme k cíli. Tady ten to obrázek bych chtěl ukázat, tuto budovu také bych chtěl ukázat na fotografii, co se z této budovy stalo. Byl tady šéfredaktor, koupil ho šéfredaktor, majitel týdeníku Zbigněk, chtěl z toho udělat Slow Food Akademii, ale neměl potom moc času, se o tento objekt staral a nyní se používá tento objekt k soukromým účelům. A rodina to nezvládla prostě finančně a musela vyplatit ještě jinou rodinu, která to převzala, to znamená, muselo to jít rychle. A pokud člověk má nápad, který se realizuje pomalu a který vydělává peníze pomalu, a když nejsou rodinní příslušníci zase až tak trpěliví, tak potom často právě u takovýchto rodin nebo v takovýchto rodinných dědictví potom není možné realizovat i takovýto dobrý nápad.
Tak z těchto nápadů si můžete něco vybrat a já jsem připraven dále diskutovat ještě o tom, a nebo potom samozřejmě i v rámci telefonátu se můžeme bavit jenom ve dvou. Pane Schneider, srdečně děkuji za vaši prezentaci, za úvodní myšlenky pro další diskuzi. Já bych nyní hned zeptal, můžete se ptát v němčině i v češtině, nebo komentáře můžete také mít, pokud nějaké máte, prosím, jenom zvedněte ruku, abychom mohli postupně nám vždycky udělit slovo. Tak jestli je již první otázka nebo první komentář, má někdo? Zdá se, že to tak není. Já bych měl jednu otázku, a sice, když byste teď hovořil spíše víceméně o pozitivních případech, jak se to má dělat? Můžete nám také říct, jaké jsou nejčastější chyby při rozvoji nemovitostí, na co lidé nedávají pozor, nebo když nejsou trpěliví, nebo také i v souvislosti s nemovitostí samotnou, pokud hovoříme o kulturním dědictví nebo o historických stavbách, jsou i tady pravděpodobně, nebo nejsou tady pravděpodobně i dobré myšlenky, které nejsou, kdy potom se tato myšlenka ukáže později, že to nebyla dobrá myšlenka, ale už není cesta zpátky. Ano, samozřejmě i takové věci se stávají. Často se stává, že někdo něco získá, nabíde, protože to získal levně na základě informací třeba z místních, myslí si, že to nabil výhodně, a to jsou potom špatné podmínky pro historickou budovu, protože pak samozřejmě dochází ke konfliktům s památkovým úřadem, s památkovou ochranou, a to jsou lidé, kteří z nemovitostí zacházejí bez citu, nerozpoznají její zvláštnost, výjimečnost, nedokáží ocenit její potenciál, vycházejí ze své vlastního životopisu, protože znají, umí určitou činnost dělat dobře a ovládají to a chtějí tuto činnost realizovat v té budově, kterou získali, chtějí to tam prostě vnutit. A tato budova není třeba stvořena pro tady tuto myšlenku, pro tento nápad, je to tedy špatný předpoklad. Obráceně samozřejmě jsou také lidé, kteří se zamilují do nemovitosti, především do historické památky, a mají tolik peněz, že si můžou tuto budovu koupit. Bohu nám důvěřuje, ale nestačí jim to a nezvládnou celý ten proces rekonstrukce, i když si myslí, že je možné provádět rekonstrukci krok za krokem, a často potom vzniknou vyšší náklady, které se navýší rekonstrukci střechy, oken a hoří se vlhkost, takže musí udělat další sanační opatření, a potom se k tomu přidají samozřejmě i lidé, kteří si z reprezentativních důvodů koupí historickou budovu a kteří ocení technické problémy. To je velmi Hinterholz, rakouský film, pokud jste ho viděli, tam je to velmi dobře vidět. Hinterholz 8 se jmenuje tento film, zajímavý film, kde lidé se stali otroky historické budovy a absolutně nevznesli žádné technické předpoklady. Někdo také třeba se velmi lehce dostane do závislosti poradce, a to může být velmi drahé, protože když tento poradce využívá tento vztah závislosti. A potom také obce často kupují nebo dostanou levně, výhodně nemovitost.
Často se to děje v velkých městech a je to často dobrá konstelace, když se z toho dá udělat spousta věcí, ale ne vždy, protože často dojde k politickému tlaku, kdy je tlak tedy na největší výnos a u historických budov to nemusí být ta správná cesta. Je tam potom tedy tlak na využití. Já se proto vždycky radím u historických budov podívat se na celkově na koncept využití. Pokud to obec nechce provozovat sama, ale chce pověřit určitou soukromou osobu, která to bude provozovat, aby si stanovila určité podmínky. To znamená, že kdo bude provozovat tuto budovu, musí třeba zajistit veřejné využití nebo veřejný užitek, například kaple, když je tam integrovaná, tak aby to mohlo využívat obyvatelstvo, nebo park vede cesta, aby mohlo zase využívat tuto cestu obyvatelstvo, aby byl park průchozí. To znamená, je potřeba také, aby tato budova, je také budova, která byla restaurovaná, aby tam byly i neziskové užitky toho, například muzeum, které je integrované do budovy, tak můžeme investorovi přikázat, že třeba 20 let dlouho musí provozovat toto muzeum a on samozřejmě, ano, může tady dojít k tomu riziku, že se stane insolventním, ale to už tak je čas. To je tady i rozdíl, nesoulad mezi veřejnými dotacemi, které mají svoji vlastní časovou logiku z hlediska časového plánování rozpočtu. Často to nesedí dohromady. Jednak nejdříve nejsou žádné peníze ve struktuře programu, pak jsou najednou peníze, člověk musí dát žádost, rok musí pak čekat, ale všechno už musí vědět dopředu, co tam musí napsat do žádosti. A podceňuje se tady podporná dynamika, dynamika těchto podpůrných programů, dynamika vlastnictví, protože investor často řekne, já nemůžu čekat na dotaci a často nečeká na dotaci. Potom normální investor je často rychlejší a tento dobrý příklad se tady vyskytuje, že je tady dobrá počáteční situace pro takovou investici, pro dotaci, ale není to vždycky ten případ, kdy se to tady zvládne s touto dotací časově rozložit. A potom samozřejmě riziko starých staveb, kdy líčí se tyto stavby prominentně, ale novostavby mají mnohem menší riziko než staré stavby, protože nevíme, jaké problémy se schovávají ve staré stavbě. Odvrtá se strop a zjistí se, že je prohnilý tento strop, potom se zjistí, že statika je narušená budovy a tak dále. To všechno se samozřejmě může dít. Stává se to i velmi zkušeným lidem. Jsme měli případ, kdy nemovitost se dostala do velmi profesionálních rukou a byli oni zapojeni velmi zkušení architekti, kteří se vyznali v památkově ochraně, ale bylo potřeba potom navíc dalších ještě 100 000 euro, protože tam sloupy nebyly schopné, sloupky nesplňovaly podmínky statiky a s těmito problémy se setkáváme. Mezitím se tady objevila otázka od Vratislava Zíky. On říká, že má špatné spojení, proto otázku napsal a já ji teď přečtu v češtině. Es würde mich interessieren, ob in den letzten Jahren man ein Trend sieht in den neuen Inhalten für die Denkmäler zum Beispiel regionale Museen oder Mini-Brauereien oder einzigartige Unterkünfte. Noch weiter und dann, wenn Herr Schneider die Prognosen für weitere 5 bis 25 Jahre voraussieht, hat er eine Vorstellung davon, was mit den Vorhaben betreffend die Gebäude, Erneuerungen und Anpassungen, die Corona macht? Das ist der zweite Teil. Auch wenn man die Förderung jetzt einmal... Jsou určité trendy, i když se na tu podporu nedíváme, ale nebereme v úvahu. Typické
typické hotely, penziony jsou takovýmto trendem, například jsou webové stránky, které jsou velmi žádané a tento trend se ještě nedostal na svůj vrchol, to ještě bude pokračovat. A s originálními můžeme trávit svůj volný čas v rámci originálních nabídek a má to i úspěch. Samozřejmě potom je také trend bydlení a práce pod jednou střechou. Je to trend flexibilních podob bydlení, kdy rozšíříme byt o 2-3 pokoje tím, že se zvětší určité pokoje, kde vytvoříme společný základ z nábytku, ze zařízení. To znamená, že jednotlivé byty se rozdělí. Všechny tyto věci jsou trendem. Potom samozřejmě jsou takové trendy, že například před 3 lety byl trend bezbariérovost, to se psalo velkým písmem v celé Evropě a to vedlo k tomu, že určité služby museli opustit budovy a hledali se byty. A často se pak nabízelo v přízemí v historických budovách takovéto věci a ty se často bylo velmi obtížné obsadit a toto případ se objevoval velmi často. Teď v Rakousku je trendem zase zaopatřovací centra, zdravotní centra, to jsou z praxe. Je to podobné jako české polikliniky, to jsme v Rakousku nikdy neměli takováto centra. A proběhla reforma zákonu najednou, kdy se řeklo, uděláme první takováto centra lékařské péče nebo péče zdravotní a potom se udělají další a to jsou věci, na které nikdo nemyslí u památek, protože často velké památky, jako jsou třeba kasárny a kláštery s velkými chodbami nebo i staré tovární areály, dvory, statky. Ty by se velmi mohly hodit pro takovouto kombinaci ordinace, masážní praxe, společná čekárna, terapeutie a podobně. A potom ještě další část otázka. Co si myslíte, že udělá s touto situací korona, co se týče pozdějšího vývoje? Požadavky na bytovou situaci mladších rodin nebudou takové i spoustu let po koroně, jako byly předtím. Jednak se všechno urychlilo a jednak probíhají procesy změny, které zrychlily a kterým by došlo i bez korony. To uvidíme i na dalších konferencích, které proběhnou touto formou přes Zoom, ale z velké části to bylo také kombinace, o které jsem hovořil, bydlení a práce, ta by k této kombinaci docházelo i bez korony, ale korona to jenom urychlila. Další věc, která se stává, je určitá, že lidé, co se týče hodnoty, lidé jsou více opatrnější a říkají, že malé, ale drahé bydlení ve městě není mým cílem. I když mám vedle bytu venku velmi dobrou infrastrukturu a doposud jsem si myslel, že svůj byt budu používat jenom na spaní, tak teď už to nechci. A teď spousta lidí hledá velkorysejší bydlení na horších lokalitách, no horší lokalita, levnější lokality, kdy ty ceny, nájemní ceny nejsou tak vysoké, to znamená bydlení na venkově. Oni radši budou jezdit tam a zpět. A kdy díky home officeu potom tyto cesty do budoucna víceméně odpadnou, nebo pokud budou muset dojíždět, tak jsou k dispozici, dá se velmi levně, nebo za levné jízdenky jezdit i po dalších trasách. V Rakousku je to teď velkým tématem. A na základě toho rodiny, především mladé rodiny, mění své preference, co se týče bytové situaci a potom třeba staré statky, dvory, mlýny,
bytová sídliště, taková ta dělnická sídliště na venkově. Všechny tyto věci probíhá rekonstrukce i při dobrovolném financování. Nebo ta, nebo rekreační domy, ty ceny během doby korony stouply ceny i třeba za rekreační domy. Ano, to jsou dva trendy na jednou. Mnoho lidí si ponechalo ještě svůj prázdninový domy a svoje bydlení ve městě si ale ponechali, nebo uvolní dětem, nechají to takhle pro další generace, ale zároveň využívají i své bydlení na venkově, nebo své prázdninové bydlení. Moc se to nepodporuje z hlediska politického, nepodporuje se, aby lidé měli dva byty, protože další věc je ještě, že lidé chtějí utíkat také před horkem v létě, před městem. Tady stoupá stále, tak tedy dalším prvkem, co podporuje tedy ten útěk z města a hledání bydlení na venkově, tak to jsou ty horká léta, kdy se prodloužuje teplé období, kdy lidé nechtějí trpět horkem, ale kdy raději střednou koupíme si byt na venkově, než abych musel si tam zamlouvat dovolenou a tak mám možnost, že když bude pandemie nebo jakýkoliv takový případ, tak můžu využívat tento dům. Ceny stouply na venkově kvůli koroně. V některých okresech se neočekávalo, že se tento trend takhle otočí, protože dříve to bylo naopak, ale teď se obrátil úplně tento trend, že dokonce i špatné lokality nebo zelené půdy bez infrastruktury, které se prodali a je potom poptávka, ale... Tak zatím tady nevidím další dotazy z pléna, ani komentáře. Pan profesor Hanus se hlásí. Děkuji mnohokrát za tuto velice napínavou přednášku. Ta otázka, kterou si já nyní pokládám, je, byste také ukázal na to, kolik vlastně, jaký význam mají kreativní řešení. Jak důležité je nový způsob využití a s tvorbou hodnot v praxi, je to často velmi jiné. Co by se muselo stát, aby investoři nějakým způsobem vlastně zde změnili svůj postoj? Kde vidíte ten problém, aby se zde změnil postoj investorů, že nikdo moc tomu nevěří, to, nebo netroufne si do obtížných objektů v oblasti revitalizace starých budov. Myslím, že investoři moc toho nezískají, když se budou nějak specificky školit po té stavebně technické stránce. Nemusí být ani nějak specificky kreativní, ale měli by si být vědomi toho, že svou renditu, své zisky mohou zlepšit tím, že docílí celkově lepší spokojenosti s jeho prací, a to i v případě, když například poslechne ty kreativní hlasy a bude brát kreativní návrhy vážně. To je u soukromých investorů, to znamená, řekněme, oligarchů, například u lidí s mnoha penězmi, je to relativně reálné, tam jsem docela optimista, ale u například církve, tam jsem trošku pesimistický, tam je to možná trošku více konzervativní postoj, přístup. A u finančních investorů, tam vidím určitou neschopnost ocenit kreativitu. S nimi prostě ztratíte spoustu peněz v průmyslu, když uděláte produkty, které nejsou kreativní. To musí přijít někdo z Asie nebo Ameriky, a ten, kdo je hodně inovativní, a pak to budou chtít možná také. Ale tu stejnou chybu, co dělají velké koncerny ve své investiční politice a opakovaně,
to, že prostě to nemají inovativní modely, neumí vytvořit inovativní modely, ztrácí svou inovační schopnost a to se potom prostě nevyplácí třeba i v případě nákupu nemovitostí nebo objektů. Jsou velké koncerny, které proti tomuto trendu již působí a snaží se hodně posilovat kreativitu ve svých firmách, ve svém prostředí. Například Google je skvělým příkladem, ale samozřejmě jiné velké koncerny. A mezi těmi finančními investory je to velmi zřídka. Tam třeba penzijní fond, penzijní pojištění fond, typický investor u nemovitostí, tam kreativita je téměř nepřítelem, bych skoro řekl. Tam je to opravdu obtížné. Ano, by to mohlo zlepšit jejich portfolio. Oni mají tolik nemovitostí, když by 10% vložili do těchto kreativních oblastí, tak by přeci to pro ně vlastně nebylo žádné riziko, které by tím podstoupili. Oni se to musí prostě ještě naučit. Ale možná tady je právě ta otázka, investoři kalkulují právě podle rizika, podle potenciálu a dalších faktorů výnosu. Máte nějakou metodiku, kterou byste navrhnul, která by vlastně shrnula ty evidence, to znamená, z kolika procent kreativních projektů by se dalo říci, se dá docílit úspěch a zda tento úspěch je schopen kompenzovat ty neúspěchy. Je to taková typická kalkulace pro investora. Říci, dobře, těch 10% budou investovat, z toho možná z těch 10% bude ještě jednou jenom 10%, tedy celkově jenom 1% z portfolia bude úspěšné, velmi úspěšné a tento velký úspěch vynahradí potom ten zbytek, to, co nebylo úspěšné, těch zbývajících 90% v rámci kreativních projektů. Myslíte si, že by to mohl být přístup možný to vlastně řešit takovou jakoby evidencí těch úspěšných projektů a možná byl by to možná model, kde by se mohl konzervativní investor nějakým způsobem pro toto získat? Já mám mých 35 objektů, které jsem také vyhodnotil v tomto duchu a zjistil jsem, že z 10 se stalo to, co jsem chtěl, ale tam nebyly všechny opravdu z té oblasti jako vysoké kreativity, to nelze říci, ale přesto se z nich podařilo něco udělat. Ale určitě to je také dobrý úspěch, který za to stojí. A pak byly samozřejmě další projekty, řekněme dalších 10, které prošly určitou obklikou a pak se z nich stalo něco jiného, než bylo původně zamýšleno, kde ale ta kreativní myšlenka byla nutná jako ten první podnět pro tuto obkliku, aby se opravdu střednědobě toto umožnilo. No a pak je to, řekněme, možná zhruba 10 nápadů, myšlenek, kde je mi to líto, že se to nepodařilo. Myslím si, že se to mohlo podařit, stálo by to bývalo za to, ale nebylo to prostě možná v dobré konstelaci hvězd nebo v tom správném okamžiku. Ne, že by z toho jakoby se to nepovedlo nebo nic toho nebylo, ne, že by to nepochopil investor, to bych neřekl. To není, je to prostě někdy tak, že si nesedne myšlenka, čas nebo určitá kritéria, není zrovna třeba, nejsou na to zrovna dotace, nebo je nějaké jiné využití, které funguje rychleji, prostě jsou tam různé okolnosti, které potom mohou hrát roli a ta myšlenka se prostě nezrealizuje, ale na opačné straně bych řekl, že ten poměr bych takto bych ho viděl alespoň u těch mých příkladů. A když se člověk podívá na, nebo co by se měl líbilo, bylo takové ocenění, nebo taková soutěž, jakoby udělení ceny za nekonvenční nápady pro využití,
které potom ale přinesly hodně svému okolí. To znamená, že by se tady vlastně pozbírali ty náměty, protože někdy je prostě těžké se k ním dostat. A málo kdo rád prostě prozrazuje své tajemství úspěchu, ale když by třeba mohl dostat za to nějaké ocenění, tak by to udělal. Děkuji vám. Vy hovoříte tedy o různých zvláštních nápadech, na který třeba nepřijde každý, ale já si neumím zcela představit, že každý rozvoj, vývoj může být takovou dobrou myšlenkou a pro všeobecnou populaci existují nějaké, řekněme, pokyny, manuály, typy, systematika, jak vyhledávat ty správné nápady, ty správné myšlenky pro takové projekty. Ne. Jasně, já jsem tady zmínil hlavně ty nekonvenční věci, ale to jsem udělal úmyslně, protože udělat z muzea například muzeum, to není až zase tak napínavé, to víte, jak funguje, to nemusíme vysvětlovat, ale standardní řešení, ta jsou známa. Když tedy jde o, aby, že se člověk chce prostě ujistit, jestli nějaká myšlenka, nějaký nápad je dobrý a chce čerpat z nějakého prostě nějakých dalších zdrojů, tak tam určitě neexistují žádná přesná daná vodítka, databáze. A někdy je ten transfer, ta přenositelnost obtížná. Co funguje, je zhrnout vlastně do jakéhosi, zhrnout vlastně všechny ty myšlenky, ty nápady do nějakého společného vlastně zdroje, podívat se na to, co už se podařilo, podívat se na projekty, třeba jako jsem to zmiňoval, ty lázeňské projekty. A když se o něco takového zajímáte, zajímáte se třeba o kláštery, podíváte se na tu problematiku, podíváte se na ty iniciativy, které s tím objektem souvisí, uděláte tam třeba nejprve nějakou exkurzi, podíváte se na ten objekt, tak prostě ne vždy můžete převzít myšlenku jedna ku jedné, ale je možné se určitě takovými myšlenkami inspirovat a je dobré se dívat na jiné příklady. Já jsem se ptal i proto, protože možná existují nějaké městské správy, administrativy, které by rády něco takového uvítali, nějaké všeobecné pokyny, návody, vodítka, jak se do toho pustit. Ale ono to samozřejmě je případ od případu, takže ano, je možné poukázat na některá možná využití, je možné udělat jakýsi seznam takových bodů, takový checklist, podle kterého by se dalo postupovat a který může dotyčný subjekt potom využít. Ano, je to tak, že se právě dokončila jedna práce, jedno dílo na téma vlastně obnovy revitalizace městského jádra. Je to opravdu fundus dobrých nápadů pro revitalizační možnosti. A je to řádově asi 30, možná 40 různých nápadů, které jsou tam obsaženy. A všechno vlastně ohledem i na tu přenositelnost. To znamená, tam je ta přenositelnost na jiná místa také komentována. Tato práce ještě nebyla zveřejněna, ale teprve se vyhodnocuje a někdy v průběhu léta zřejmě bude k dispozici. A to určitě potom mohu doporučit jako dokument pro městské správy, protože tam se často jedná o ty územní revitalizace. U objektových revitalizací tam by určitě něco takového se hodilo. To by bylo napínavé. Když se bavíme o revitalizacích ve městech, vy jste to také zmínil. Já znám jeden takový případ z Brna například. Na Cejlu, tam vlastně jsou historické budovy, protože
Možná, že jsou samozřejmě ve špatném stavu, zchátrali trochu, možná jsou takovou zátěží pro město, tak z toho důvodu se tam vlastně usídlili nebo umístili romští občané, romská komunita. A je to relativně blízko centra a teď vlastně rozvoj tohoto území, této čtvrti, ten obrázek této městské čtvrti je teď velmi neatraktivní a stává se to často, že města nebo veřejné subjekty, když potřebují nějaké prostory a nemají zrovna prostředky a hledají nějaké náhradní prostory a nemá to být třeba zatím jakoby koncové řešení. Stává se to často, že potom přijdou na takový nápad, že tam třeba umístí, řekněme, takovou komunitu, protože to město díky tomu něco vlastně zablokovalo. Něco, co se jim teď nevyplácí, teď vlastně za to dostávají účet a už to nemohou vzít zpátky a samozřejmě tam dochází i ke zhoršení stavu té čtvrti. Je potřeba říci, že politika Roma je často právě takovým ožehavým bodem, často tam ty myšlenky jakoby toho optimalizování nějakých městských částí většinou jsou tam nějaké, řekněme, trendy různých mezilidských vztahů, které se najednou odehrávají na jiné úrovni. Toho je dobrým příkladem, ale například město Český Krumlov, protože v městu měli hodně romských občanů ještě do 90. let. Pak město dostalo takový dar od státu, dostali to do městského vlastnictví, ty vybydlené špatné domy. Město vytvořilo rozvojový fond, do toho vložili všechny tyto budovy a o něco dál, mimo centrum, přikoupili další budovy a když pak zrekonstruovali ty budovy, tak tam vlastně přesídlili ty romské rodiny a pak vlastně tedy udělali sanaci těch městských budov, pak jim došly peníze, tak je prodávali i neobnovené, bez sanace, ale ten fond pořád ještě mají a pracují s ním dále a vždycky prodali tolik objektů soukromým osobám nebo subjektům, že se jim podařilo získat prostředky, aby mohli vlastně dále pokračovat v té sanaci. A tak se jim podařilo dokonce několik vlastně špatných objektů dole u vody opravit, kde paradoxně ku podivu, byť to byly opravdu velké náročné sanace, tak i to se jim podařilo, navíc to je záplavová oblast, tak i to se jim podařilo tedy obnovit, revitalizovat a najít nové využití. A oni vlastně mohli docílit i dobré ceny, dobré hodnoty té budovy a prodávali tak v té dimenzi, tak jak nacházeli pro romské rodiny náhradní budovy. Také městský úřad v Třeboni tímto způsobem vlastně velmi šikovně pracoval na rozvoji. Bylo tam hodně bytů, které využívali důchodci, kteří žili většinou sami. To byla zase jiná problematika. Tam si udělali kalkulaci, já jsem dokonce se směl na tom podílet, tak to bylo to zajímavé, kde vlastně dům s pečovatelským servisem, tak tam byly ty byty podstatně menší. Lidé šli z těch městských bytů z centra do těchto pečovatelských domů, do těch malých bytů a ty velké byty ve městě přinesly městu tolik peněz, že tím vlastně mohli financovat ten pečovatelský dům. Pro starší lidi je to často samozřejmě tak, že žijí v nějaké budově, mají, jsou tam samozřejmě schody, bariéry a stárnou a nezjišťují, že se ten stav horší a horší, až najednou nemohou vůbec
a už je na ně třeba ten byt moc velký a najednou mohou mít radost toho, že jsou najednou v prostředí, kde mohou využívat výtah nebo dostanou se tam přízemí bez schodů a může to pro ně být přiměřené prostředí i třeba z hlediska velikosti. Ano, určitě. Často je to tak, že dokud to fyzicky funguje, dokážete chodit do schodu, nosit věci do schodu, tak je to OK, ale pak už ty byty pro ně byly velké, nevytápěly ani všechny pokoje, peníze jim na to nestačily, schody byly v cestě a všechny ty problémy nastaly, ale prostě bylo to takové to poselství v hlavě, že tam už byli moji předci a jsem tady já a byla tady ta rodina. A když to člověk prolomí toto tabu, tak a jde do toho menšího účelového bytu, tak to má najednou velký efekt. A tam vlastně to došlo k oživení jádra města a samozřejmě se docílilo jiných nájmů, neregulovaných nájmů a jsou to dnes velmi žádané byty, jsou tam třeba ordinace a podobně a ty budovy se potom tím pádem financují sami. Jsou eventuálně další dotazy ještě z publika? Vy jste ve své přednášce zmínil to téma té tendence toho, že je levnější, výhodnější, že se raději staví novostavby, než se dělají sanace. Je to třeba levnější i pro banky, obyvatele. Co myslíte, je to častý trend, nebo je to trend poslední doby, nebo bylo to tak už v minulosti, tento trend, že zásadně to vždycky bylo výhodnější, že lidé chtěli něco nového, anebo to bylo dříve jiné? Und auch auf Lebenszykluskosten betrachtet. Hlediska životních nákladů. Je potřeba se na to podívat také na novostavbu, kdy financování rekonstrukce něco také stojí. A banky často nechtějí financovat tyto staré budovy, protože mají strach, ostýchají se financovat tyto obrovské vlhké budovy. Mají strach, že vzniknou pak další náklady navíc a jejich bankovní poradce sám se v tom nevyzná. Není žádný expert v této oblasti. A potom je to velké riziko, když se objeví nečekané náklady další. A proto banky se snaží hledat lepší řešení a komunikují s bankami. Já říkám jim, ztratíte spoustu peněz, když děláte tuto politiku, oni při posuzování staré stavby vezmou všechny možná rizika a potom dojdou k výsledku, že tady ta stará stavba není financovatelná a je to problém, který potom samozřejmě bere v úvahu investor, protože on o tom ví, ale nenajde banku, která by toto byla ochotná financovat. Já mám totiž dojem, že dříve to bylo možná jinak, že lidé mnohem více gemocht haben beziehungsweise měli rádi ten stávající stav, že nebylo tak časté, že by se stavělo něco nového, že možná něco se přistavělo nebo něco se zvětšilo, ale spíše, že se více cenili tady tyto staré budovy. To určitě, abych to uzavřel ještě s těmi bankami, tak možná došlo ke změně 2008, když na jednotce zdražili úvěry. Předtím chtěli banky prodávat úvěry a bylo jim jedno, jestli to šlo do staré budovy nebo do čeho, ale to byla zvláštní speciální situace. Ale ta tendence investovat do staré budovy byla již po delší dobu teď nebyla dobrá, možná i
možná s tím souvisí nové technické předpisy u novostaveb, předpisy týkající se racionalizace, potom pokroky, ke kterým dochází v novém vývoji techniky novostaveb. V poslední době se to mění, protože mění se i poptávka trhu. Ne ze strany nákladu, ale ze stránky výnosu se to teď mění, protože stále více stoupá poptávka v první řadě po rekonstrukcích a platí se tady větší nájmy, než když se člověk nastěhuje do novostavby. To teď mluvím o Rakousku. Dříve to tak nebylo, ale teď to tak je. Nevím, jak to je v Česku, ale u nás teď poslední dva roky přichází velká rodina mladých lidí, mladých rodin na trh, většinou z penězí svých rodičů, kteří si koupí byt, dávají přednost starým stavbám před novostavbami. A máme případně nějakou otázku z české strany, alebo nějaký komentár, co zaznělo, či už v přednášce, alebo diskusí oder von der österreichischen Seite. Nebo z rakouské strany jsou ještě třeba nějaké otázky k ukončení tohoto projektu nebo komentáře. Dobře. Tak všechno bylo řečeno už. Já teď hovořím pro... Já jsem ještě poslal dotaz. A ten právě se snažím prečítať. V českém prostředí se nachází velké množství ohrožených památek v malých sídlech. Dříve tyto objekty, zámky, hospodářské dvory, farní areály představovaly ekonomická a správní centra oblastí a do jisté míry zajišťovala lokální soběstačnost. Dnes se ale ocitají na periferii zájmu, protože populace pomalu, ale jistě odchází do velkých měst a lokální komunity tyto památky nedokáží do budoucna sami udržovat. Máte nějaké tipy nebo zkušenosti z Rakouska, jak lze udržet krajinu obytelnou a zachránit i objekty, které se vývojem společnosti dostaly na okraj zájmu a zůstávají opuštěné? Eine gute Frage. Tatsächlich gibt es von diesen Objekten. Děkuji za tuto otázku. Opravdu, co se týče těchto objektů, jako jsou zámky, statky, staré farní objekty, pivovary, cukrovary. Je jich hodně a je jich spousta ve velmi špatném stavu. To je speciální fenomén České republiky. To v ostatních zemích téměř nevidím, že právě tady v těchto vesnicích na venkově jsou tyto objekty se nacházejí po celých oblastech a čekají jenom celé země a čekají jenom na investory. Ty ceny nejsou bezpodmínečné, nereálné, které se za to požadují. Já v okrese Příbrami tam jsem se díval na takový pivovar, který tam je cena reálná, tam je kompletně je ten objekt rozpadlý, je z hlediska památek na okraji, má za sebou zámeckou historii, dá se ale dobře rekonstruovat, dá se z toho udělat klenot a je spousta takových objektů v České republice. A spousta, už se toho hodně udělalo, co se týče zámeckého turismu, to ale samotné nestačí, ty malé pivovary. Samozřejmě, když je to pivovar, tak by to bylo již zajímavé. A já bych v tomto případě šel tímto směrem, protože si myslím, že ta síla, že tady tyto, že jsou... Že co se týče tady těchto malých pivovarů, tak je tady malá síla, je tady velká propast mezi velkými pivovary, které patří pod Heineken, a potom je tady velká propast mezi k těm malým pivovarům. A je potřeba dělat, a co se ty pivovary, tak dělají se potom třeba kurzy vaření piva, funguje to jako hotel, tak si myslím, že tady ještě to není úplně ztracené, tento objekt, když je v dezolátním stavu. Takové objekty, ale jich nacházím ve spoustě obcí v Česku. Všechny
jsou všechny, je jich spousta, ale je to zajímavé jenom pro českého investora, pro zahraničního investora není něco takového zajímavé a není možné to všechno zpracovat najednou, ale mezi tím samozřejmě to hlodá na tom zub času, začíná to chátrat. A já jsem trochu skeptický, sám jsem koupil takovéto farní dvory, které jsem rekonstruoval a zase prodal. Již třikrát jsem to udělal, vždycky to fungovalo dobře a ty byly ve velmi špatném stavu předtím. A když ale člověk vidí genius loči tam, tak potom přijde skupina kupující, když se zachová toto genius loči, tak ta skupina potom zájem přijde sama, není ani potřeba je hledat. Byli to lidé, kteří měli profesně kulturní původ z hlediska své osoby a chtěli bezpodmínečně takový objekt mít a zaplatili i rozumnou cenu. Rekonstrukce se vyplatila, museli se udržet určité předpisy ohledně památkové péče a došlo k obnově tohoto objektu a všechno to klaplo. A kdybych tenkrát by se ta fara jinak rozpadla, nikdo by si ji nevzal. Tenkrát ještě ten trh váhal, ale měla ještě užitná plocha, tam byla do 300 metrů čtverečních. Je potřeba najít takovou, tenkrát tam byla ano, rodina, která ještě takhle má hodně třeba, rodina, která potom, když to obydluje rodina, která má hodně přátel, pořádá pro ně akce, koncerty a tak dále, tak to zvládne, ale z toho udělá hostinské pokoje, ale u velkých objektů, tam je to potom těžké, které jsou příliš velké, tam třeba došlo už u takových objektů k realizaci, ale ne všechny objekty se ještě používají. Tak to byla podrobná odpověď na tuto otázku. Já si myslím, že se chýlíme pomalu, ale jistě ke konci tohoto workshopu. Pokud nejsou již žádné otázky momentálně, rád bych poděkoval za vaši účast. Chtěl bych poděkovat panu doktoru Schneiderovi za velmi zajímavou a bohatou přednášku a rád bych vám, pane Schneidere, ještě předal slovo na závěr, abyste možná to celé ještě uzavřel a předtím bych chtěl všechny srdečně pozvat na další workshop, který se koná 22. a další potom 24. 6. Vždy se workshopy konají podobně jako tento workshop od večerních hodinách a bude se jednat o problematiku životních cyklů u památek, přičemž profesor dr. Hertzlevel a profesor dr. Ulrich Bodenström přednesou své přednášky. Pane Schneidere, pokud byste toto téma ještě chtěl ukončit, prosím, tak poslední poselství můžete ještě vyslat a potom se rozloučíme. Tak závěrečnou zprávu, kterou bych chtěl tady vyslat, je, že pokud hledáte nápady, kdy památky potřebují nové využití, tak velmi se osvědčilo spolupracovat se skupinami studentů z odborných relevantních oblastí, například architektury, architekturu, rekonstrukci budov a podobně. Tady můžeme vypomoci i jako univerzita, kdy můžeme zprostředkovat takovéto skupiny studentů a oni jsou velmi kreativní a já si myslím, že to nemusí být ani drahé a nemusí to trvat ani dlouho. A možná je možné podnítit tímto dobré věci. Byla by to spolupráce, z které budou těžit obě strany. Děkuji velmi za toto závěrečné poselství a také za trochu reklamy, to je také dobré. Ale opravdu to funguje, to mohu také říci.
a těmito slovy děkuji ještě jednou za vaši účast, za váš čas. A děkuji dotační orgánu, děkuji Evropské unii za to, že tento projekt obnova kulturního dědictví v rámci Interreg programu Česká republika Rakousko, že tento projekt podporuje. Přeji vám příjemný večer a těším se na příště. Naschledanou a děkuji za účast. Děkuji.